Ahoj, jak kdy vidět, máme listopad. Ježiš, trošku tady ksupe. Každopádně my budeme mluvit o červnu, a to protože bude teplo. A protože tam bude super akce Cendurkov, o které vám víc řekne tady Kasa. Tak, Cendurkov je jízda zručnosti zaměřená na cestovní endura. Budeme jezdit kolem různých překážek, kolem slalomu, budeme jezdit po houpačce, budeme převážet kelímky s vodou a různé takové další psikusy. Možná někdo spadne, uvidíme, ale je to pomalé. Je to pro motorky na všech gumách, je to pro motorky s různými jezdci, kteří mají různé zkušenosti a věřím, že to bude sranda, tak přijeďte na ze co nejvíc.